Geometrie, strana 11, cvičení 3. Přečteme si zadání. Ke každému obrázku se stavte dva příklady na násobení a příklady vypočítejte. Tak, tady je taková zeď trošku nakřivo, křivo z krychliček a kolik pak jich je v té zdi. No, vypočítám to jednoduše. Spočítám řádky 4 krát sloupce 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 4 x 9 rovná se 36, ale mohl jsem to vypočítat i obráceně. Nejdřív považovat tohle za řádky. 9 x 4 rovná se 36. Zkusíme ještě u toho druhého. 3 Krát 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3 8 rovná se 24. A druhý obrácený příklad na násobení 8 krát 3, který výjde úplně stejně. 24, tohle zvládnete. Další dva příklady jsou pro vás. Jenom malá hračka.